ועוד אדם סמיילי קאפ. Jak se jmenuje hudební skupina, která složila hokejovou hymnu na mistrovství světa 2015 v České republice? Řekni název písničky, takže chceme název skupiny a chceme i název písničky. Ano, tady máme vlastně 4 témata, jedny je pravidla hokeje, druhý škola, třetí vrcholový sportovci a čtvrtý bonusy z hokejového světa. Podněmi tématy máte vždycky zůstat, že jste škola a první. Škola Smiley. Škola Smiley. Škola Smiley. Doplňte tabulky chybějící čísla. Takže jeden od vás to promyslete a jeden od vás potom bude říkat doplňovat čísla. Ano. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
2, 1 a jdem.